Ahoj, vítám vás zase u Rage of Mages. Já jsem aktuálně ve městě, potrénoval jsem, koupil si nový kalhoty a můžeme rovnou do další mise. Koukám odměna vysoká, 70 000. Měli bychom si rozmyslet naši situaci. Jo. Pobavme se s místníma a naplánujeme útok, než dopadneme špatně, takže tolik ve stručnosti. Já tady můžu ukázat tady krásný fialový kalhoty, dvojnásobná defense, dvojnásobná absorption, takže já jsem spokojený a stál jenom asi 40 000, už teda zatím jsou ještě relativně, teď jsem to dělal celý blbě, relativně velký peníze, protože byla to asi polovina úspor, co mi zůstaly po tréninku. Tak, dobrý, družina se nějak sformovala. Podíváme se nejdřív tady do lůžku, vidím, že mapa je zase teda trošku větší. Znovu začneme netopírama, na který já nemůžu, ale šup, zastřelte toho, nechci říkat co. Prosím, pojďte blíž. Aha, jo. Takže já se stáhnu zase naopak zpátky. On na mě nepůjde. Dobře. Takže hnedka jsem dostal shooting skill, ano, to je to, o čem jsem mluvil minule, protože tím, že jsem potrénoval ve městě, tak jsem skončil těsně pod úrovní, nebo pod vyšší úrovní skillu. Ale tady jsme ještě nějaký hřbitov, možná podle toho plotu, náhrobky, už vidím. Tak se podíváme, jestli je tady živo. Nevypadá to. Pustíš mě ven z ohrádky, děkuji. Se vrátíme zpátky tady v hlavní cestě, hele. Hnedka strážní věž, tak jestli to není ta vesnice, o který jsi mluvil, teď nevím, Brian nebo kdo, že bychom se měli pobavit s místníma. Tady hele, řeka, ta mapa bude nějak rozdělená. Je to žele, já myslím, že to je most. Se mi to zdálo jako ty kostky bažený. Tak, teďka bych měl ty potvory krajet úplně snadno, protože mám ten lepší meč, který jsem měl už v poslední misi. Teď jsem k tomu přikoupil teda to lepší brnění, takže bych měl i víc vydržet. Tak jo, jdeme se teda podívat tady do vesnice, co se tu dozvíme. A potřebuji pomoc. Jsem z Kargalasu, jo, tam máme dojít. Probil jsem se skrz obklíčení, hledám pomoc. Řekni nám, kolik lidí je tam v obležení. A jestli chce králi někdo spolu s náma pomoct, by si chtěl schánět pomoc. Očekávali jsme draka, starého přítele mého pána. Hele, se znají s drakem, jo. Už jsme s jeho pomocí dřív porazili silnější nepřátele, ale tentokrát drak nepřišel. Ale je to divný, protože nikdy neporušil svůj slib. Myslíš, že drak by mohl být nějak očarovaný? Říkáš, že kdyby drak byl úplně normální věc, kterou vidíš každý ráno. Jo, takže my mu máme přinést nějaký lekvar, který ho odčaruje. Dobře, takže potřebujeme najít ten lekvar, to je hezký, ale že bys mi třeba řekl jako kde? To je takový jako neurčitý pojem, když najdi nějaký lekvar. Nic se nedostane. Spoustu leverek. No, je vidět, že mi sbírají jenom malinko a to se na mě pověsí v podstatě 3. A zase voda. Takže dobrý, takže začíná se nám to tady nějak trošku dělit do sektorů. Tady most, tady nějaký ukazatel, ale myslím si, že nic jako ty ukazatele neříkají. Čekat, co tady je magická studna. Popravdě do teďka furt nevím, co
dělat, že se s tím dá interagovat, ale nevím, možná léčí. Tak tady jsme na kraji vesnice. Když se podíváme tady kolem kostela. Jo, tady to vypadá, že jsou skály. Tak. Ne, zase prvít. Netopír. Tyjo, vlastně trefím. Já už jsem si myslel, že si nestojím nějak špatně. Že mi přece bylo divný. Že... Si nás nestojte, pomožte. Tohle je zjevně nějaká tvrdší varianta, která teda vydrží hodně. Zpátky k užívání zbraní na blízko. A tak tady se nám to pohoří nějak. Táhne, já slyším zase nikde netopíra. A vidím želvy, to je zvláštní kombinace. Jo, tahle to mi docela dává. Aha, o té nevím vůbec nic, takže to bude nějaká nová forma. Dobrý, čišnici se zatím rozkrají tu zelenou. Ona ta modrá nakonec taky povolí. Ale celá mi dává pecky a odolnost má teda taky solidní. Dobrý. Takže vyřešíno. Bude co jíst. Tak, se podíváme zase sem. Mohl se ta mapa začíná teda vykreslovat nějakým způsobem. Tak šup, kde se flákáte. Tady jsem vás pozval na kroužek orientačního běhu. Si toho vůbec nevážíte. Jo, Rainbow Snake, to je jak kdyby tady nebyl. Ještě tenhle. To jsou snad ty nejslabší nepřátelé, co jsou. To ten netopír je aspoň takový, že na něj musím střílet. Že nejde zasáhnout zbraní na blízko. Duše. Taky neměl by problém. Tyjo, já jsem až jako v šoku, zatím to tady krájíme celkem v pohodě, i NPCčka, nebo NPCčka, ty postavy, které aktuálně neovládám, který jsem si nastavil na automatické následování, tak celkem jako se chovají inteligentně, dělají co mají. Akorát jediný, co mě trošku štve, že ty luky mají takhle krátký dostřel a vypadá to, že s vyššíma úrovněma, že se to jako nezvedá, že ten dostřel je asi furt stejný. A je to v podstatě na 3-4 kroky před ní, jo, takže je zanedbatelný. Trošku snižuje výhodu střelné zbraně. Takže já přemýšlím do budoucna, jestli nevyzkoušet kuše, protože luk má myslím dostřel 4 a kuše 6. Jo, takže o 50% víc. Je možné, že to třeba v praxi takový zázrak nebude. Možná, jestli se neměli tady dolů. Však to tam ještě vrátím. Jsem myslel, že se tady ta cesta bude dál nějak stáčet. Takže už aspoň vidíme, že ta modrá má... Ne, počkej, tady. Máme po kouzovnici. Dobrý. Jsme ustáli, tak tady hrozil teda první lapsus tohohle dílu. Já dobrý, modrá je sice dobrá, ale hlavně mrtvá. A zelená želva ninja taky doželvovala. No uvidíme, třeba se tady bude nějaký ještě most, nebo se to zase nějak jako utočí. Jo, takže tady zase nějaký skály. Takže ten roh vypadá, že bude jako odříznutý. Já se teď podívám, jestli teda... Ne, vypadá to, že ne, že to by musel být. Sakra. Hlavně ať nejde po kouzovnici. Dobrý. Já teď těch nepřátel najednou jako se vyrojilo hodně. Kováš trošku genocida, tak počkat, teď neudělám stejnou chybu. Nejdřív teda promknu tu spodní cestu.
Tam se ještě vrátím potom, ten kus, co jsem vynechal. Kdyby tam byly nějaká nepřátelská stvoření. Tak, a tady... Mně se to teda projít dá. Ne, už tam jít nechce. Tak, pojď zpátky. Zjevně ho procházky podél řeky nelákají. Tyjo, nebo že bych se tam vrátil teď, ještě než budu pokračovat, možná jo. Počkat, jo, fastest, ještě tam je jedna úroveň rychlosti. Se co nejméně zdržujeme těmihle návraty. Počkat, neuvíz tady někdo náhodou? To víš, že uvíznu. Pojď. Nevím, jak se to mohlo stát, ale už se to stalo. Tam teda, než se přiblíží aspoň trošku, to asi teda zvládli bez ní. Si myslím, že v tuhle chvíli na Jera udělá až zase takový rozdíl. Aspoň vzhledem k tomu, co na mě hra zatím vrhá. Hele, trošku zakřiknul. Goblini, ty umějí být jako dost nepříjemný. Tím, že střílejí. Tak pojď vzít tady věci. Tady pytlík a tady je poslední. Uhni, Briane. Dobrý. Bronzová píka. Je jako zajímavý, že oni umějí celkem potrápit, ale vlastně ty věci z nich jsou úplně jako nic. Jsou naprosto základní věci. Jinak tady jsem si teda schoval tuhletu hůlku z minulého dílu. Prodal jsem tu hůlku, co měla Reniesta na začátku, protože tahle je výrazně lepší. Já jsem si říkal, že kdybych se někdy dostal do situace, že bych chtěl kouzelnici ještě hůl dát, teď s ní útočí. Takže tahle je výrazně lepší. Jo, jak víte, v tuhle chvíli to neplánuju, protože chci, aby se soustředila na léčení. Ale... Já to měl u sebe aspoň dost peněz, když už to je nic lepšího. Protože chci, aby se soustředila na léčení. Hele, na Chainmail. Protection from Air plus 12, Defense 22, já mám kolik? Mám 26 a ještě Absorption. To mě asi úplně... Se tady podívám, ty máš to stejný co já a ty máš taky to stejný co já. No, tak tohle mě asi úplně nepřesvědčilo. Každopádně očarovaná zbroj, adamantiová, to by mohlo být za hodně peněz. V tom byl vlastně super ten minulý díl, protože od těch kouzelníků jsem našel teda jednak nějaký ošacení, který bylo jako za pár zlatých, ale ty jejich hůlky, ty už jako hodnotu pár tisíc měly. Se možná vrátím zase sem. Skupnu to největší rychlost. To teda projít tady. A uvidíme, jestli se to stočí zase zpátky tady nějak na sever nebo ne. Tady u vesnice vím, že teda je nějaký prostor oddělený horama a tady cestou přes most. Typoval bych, jestli tam náhodou není to město, ten Karagan, nevím, jak se to jmenuje. A kdy mám přijít na pomoc. Hele. Tady nějaký znak na zemi a kdyby mě to pije. Tak, kde já mám ten... Já jsem zapomněl dát ty náhrdelníky, náramky, protože ty mají bonusy do defense. Ty dát je nepostavám. Tak pojďte, nekoukejte. Dobrý. Si jste lepší klučišník než já. Co leží tady? Water of Life. Aha. A Reniesta říká, že neví, jestli to pomůže drakovi. Tak jestli to je ten lektor, o kterém mluvil ten pošuk ve městě. Počkat, já chci tady vyhodit nejdřív ten náramek. Zkusím nejdřív Briana.
Jestli má už nějaký. Jo, plus jedničkový. Má ten stejný. Ty máš něco? Plus 2. Jo, ty máš lepší. Aha, tak Brian nevím, jestli teda taky neměl lepší. Každopádně dobře, takže tenhle vím, že můžu prodat. A náramek. Dobrý, neměl nic, takže neměl nic teďka. Myslím, že plus 1 defense byl na tom náramku. Tak teď uvidím, jo, nakliknu jsem všechny, aby mě následovali. Takže jdeme dál. Hádám teda, že potřebuji najít toho draka. Když chlapík ve městě říkal, že ten jim vždycky pomohl. Já jsem si nechal luk. Tak ti zastřelíme. Si ničemu nevadí. Tak, moje komando smrti. Střelecký. A teď už zpátky meč a štít, ať zvedáš dovednosti. A Bone Snake. Jako kdyby tu nic nebylo. Taky, že už tu nic není. Dobrý, takže tady to máme, tak budeme pokračovat tady teda nahoru. Jo, tak ta mapa teda vypadala jako obrovská, ale naštěstí se zatím docela plní rychle. I tím, že jsem nenarazil zatím na žádný větší zásek. Jo, tohle bych málem přehlídl. Lík. Tak. Omlouvám se, nějaký pád hry. Nevím, co se stalo, ale tak s tím se asi musí počítat, jo, je to vlastně, já nevím, jestli se mi to už vůbec někdy stalo. Teďka tady, ono tam nešlo jít, že? A ty se zasekneš tady. Takže schválně, jestli se tam... Reniesta zvládne se tam teleportovat. Adamantiový amulet. Dobrý. Tady mě koukej a běž mi pomoct, ne? No, ty zpraštil do mrtvý želvy, to je super. A udělá tohle, defense plus 3, magic, mind plus 1. Takže to je spíš asi... Tak máme asi zodpověděnou aspoň otázku, jestli můžu udělat friendly fire, takže zjevně můžu, a to friendly fire teda doslova. Jsem zapomněl, že když otevřu ten inventář takhle, takže tam bude na volný automaticky sesílání kouzel, ne pohyb. Že ten náramek asi spíš, nebo náhrdelník, nebo co to je, amulet. Si spíš zkusím střelit ve městě. Nemyslím si, že by Reniesta to u ní hrál takovou roli. Ne, zase netopír. Že by to hrálo u ní takovou roli. A na dopadu to mělo být aspoň. Já to ta tvrdší verze. To je teda ksichtí. A přitom ksichtí takový roztomilej. Tak, jak se mi plní inventář, tak se mi zase propadají ty věci, které chci používat. Hele, tady nějaká zase cesta. Tak já už to možná projdu tady do toho rohu. Víte? Bone Snakea vyřešíme asi rychle. Jo, to má vydržel překvapivě dlouho. No, tak tu mapu tak nějak
Tu obejdu, koukám kolem dokola, neplánovaně. Jsem myslel, to bude víc nějak. Jde. Tak co, budete střílet, když vás přivedu blíž? Počkej, oni neutočí? To je zvláštní. Tak doufám, že teď udělám, někam dojdu a oni se najednou všichni najednou spustějí. Hele, drak. Tady je. Teďka co s tebou, kamaráde? Takže on je očarovaný, takže je skamenělej, jestli dobře chápu. Jo, takže tady se to uzavře ten prostor. Skalama, ale teď co s tebou? Já mám tu flašku. No, ale co to? Co s ním? Jako nevypadá to, že by se na něm dalo nějak... S ním... No, vypadá zajímavě, ale... To se podle mě nedá nějak použít. Počkej, doufám, že se to hodí na zem. No, jo, jak ho očarovat. Když to tady před ním hodím. Nic. Mě ještě teda napadla jedna věc, protože v jedné z těch dřívějších misí tam jsem musel níst nějaký ten předmět na ty troly. To myslím, že musel mít v inventáři kouzelnice. Aha, no tak jo, no, takže ono nejde jenom o to mít ten předmět, ale zřejmě občas opravdu záleží na tom, kdo to má mít v inventáři, akorát mám pocit, že tehdy u těch trolů, nebo ogrové to byly, že tam je to podle mě hra řekla, nebo naznačila, že ten předmět je pro kouzelníka. Tady ne, no. Aha, takže on vyrazí se všema těma, jo, svýma. Netopírama. Já už slyším zvuky boje, tak jestli tady někde je to město, tak počkat. Se tam taky podíváme, doufám, že teda... Kde souhráte? Tam jste našli houby, nebo co? Tady se odehrává někde na východě ta sranda. Takže tak zbytek prostoru si prohlídneme potom. Že si prostě obereme ty okraje, no. Ale já nevím, že si se může stát, že přijdu pozdě. Když půjdu zatím prozkoumávat zbytek mapy. Jo. Teď to tady hvízlo. Někdo tady střílí. Koukám, to tady prosadí pěkně. Aha, vidím blesky, takže kouzelníci. Ne, zase Reniesta se zasekla. Tak pojďte. Je spoustu brnění. Já musím teda postupovat opatrnějc. Takže... Nebo ještě můžu teda nahodit luk. Já nevím, proč vždycky ta Reniesta je nejvíc pozadu. Ještě nejdůležitější v tomhle hodu. No. Ne, nevracej se. Jo, já ti nechci zase hodit pod manuální kontrolu, ale ještě budu muset, no. Když mu to koukám, drak dostává trošku. Můžeš léčit i toho draka? Vypadá to. Hele. Katapult, ale ten... Počkej. Ještě na trola, zabijem tady vojáka a teď ho Reniestou drž.
Já teď nevím, kdo to hodil, ale jestli to byl nějaký nepřátelský kouzelník. Jestli to byl ten drak. Okay. Understood. No to vypadá, že ten drak si možná poradí sám, jo? Že to je jako naskriptovaný, ale... Yes. You can count on me. Tak. You can count on me. Já teď jsem tady zmátnul úplně sám sebe. Tak. Okay. Čekat, tady to jsou... Aha, to jsou možná vojáci z toho hradu, protože už nejsou nepřátelský. Tak a teď doufám, že mi tady nezablokovali kořist, kterou plánuju vysbírat velmi pečlivě, protože tady těch věcí bylo hodně. Ještě vím, že mi tam zůstalo teda na západě, tam se vrátím. No, co si budem, jako bude to sice bolest to teda všechno prodávat pak ve městě. Díky těm obalacím mechanikám. Aha, to je ono, to je celý ten hrad. Castle, 30 000 životů. Čekat, ale já jsem ještě nevyhrál. Mě teďka tak napadá. Teď teda nevím proč. Jestli ještě něco musím dokázat. Se pojďám, jaký je quest objective. Help the defenders. To jsem ještě nesplnil. Draka jsem přivedl, vypadá to, že všechno tady vymlátili. Nebo jestli se musím vrátit tam za tím maníkem a říct mu, že to dobře dopadlo, že jsem draka oživil. Aha. Někdo poslal patrolu. Jo, tady pode mnou jsou nějaký vojáci. Počkej, aha, tady jsou ještě nepřátelé. Tak, ale Renias, tohleto šlo za tebou, jako. Jo, počkat, já jsem tady, dobře, tady na ten kousíček mapy už kašlu. Kde jsem? Takže já už vím, že tady dole ještě je teda skupinka, takže na tom to asi vázne. Já samozřejmě můžu udělat jako takticky to, že čekat. Ne, ty zůstaň, prosím tě, ty budeš tady dělat oči. Dobře. Vy se tady někde schovíte třeba v lese, to je úplně jedno. O vás mi nejde. Tak a tady je Reniesta. Bůhnem tam. Uteč. On to nezvládnul. Já jsem si hodil tu ohnivou zeď moc toho, no, moc blízko. A já jsem chtěl nacilaknout ty svoje, aby utekli a nepovedlo se, takže počkat, já to udělám asi, že nám všem luk, což teda teďka tady hledat to bude zážitek životní. Yes. A bouchním tam ten fireball. Čaruj. Ne, proč neléčíš toho, kdo má nejméně života? Nechápu. Nechápu, každopádně já teda budu muset trošku ubrat na rychlosti, protože pak nestíhám ovládat. No. Tady.
Ne. Ten blbej drak. No, tak teďka, když dám continue, tak mám umřelé města, ne? Jo. Ach jo, ten blbej drak mi tam hodí wall of fire na mě. To prostě není dobře, není dobře. Yes. Ale pojďte sem. Yes. Yes. Vydám asi taky luk teďka. Ten drak to tam, jako já můžu asi udělat to, že je na sebe nalákám a stáhnu se zpátky. Aby ten drak je jako pobil i s těma zbylýma vojákama, ale... Ale ty se stáhni. Yes. Ne, ona udržela naživu. Nevím, který z mých to byl. Ready. Ono, to je asi jedno. Ale já ještě můžu udělat, si stáhnu teda trošku sem. Yes. Můžeš udělat krok doprava. Ty jsi ho viděl? Understood. Jo. Protože ten drak, jestli jsem si dobře všiml, tak on pak nalítával takhle vpravo dolů. A já se stáhnu víc dozadu. Aha, já jsem tam měl nechanou tu vysokou rychlost. No. Tak, tady se asi nebudu bát tam jako i slow, protože... Yes. Tak, a my se stáhneme tady zpátky. Dobře. Už se blížím, už se blížím. Yes. Excuse me. Vstup. Vyhodím ty ohnivý zdi a teď prosím tě čaruj. Je dobrý, ona může léčit a ty. Tak, ty tady ustup. Střílej odsud. Ne, teď umřela Iniesta. Ach jo. Excuse me. Takže počkej, tebe stáhnu sem. No vidím, že dneska to zase bude trošku delší díl. Neplánovaně teda. Takhle. Ready. Yes. A ty se stáhni tady a tady budeš léčit. Yes. Yes. Vyleč naše. Počkat, oni do mě sekají ti vlastní, ne? Nebo se mi to zdá? Excuse me. Mně přišlo, že se do mě pustili najednou tady ti swordsmeni. To by jako bylo docela nepříjemné. Yes. Excuse me. Pojď. Ale Understood. já se Excuse zkusím me. tady trošku stáhnout. Nebo jestli je pravda, jestli on není for v tom, že já tam sešlu tu ohnivou zeď a
oni si do toho vlezou, tak možná jestli v tomhle není vtip. Protože jinak moc nevidím jako důvod Yes. pro to, aby mě najednou napadli, když jsou se mnou. Tak v tom asi byl for, já jsem seslal ohnivou zeď, je to zasáhlo taky. A oni se pak pustili i do mě, no. Takže máme řešení. Tak jo, mise skončená, já asi ještě udělám je teda, ať to moc neprotahuji, už teďka to má to video skoro 36 minut. Takže v dalším díle tu mapu doběhnu. Takže zatím se mějte a ahoj.